Vítám vás v další lekci interaktivního návodu pro systém Prostatus, kde vás seznámím, jak využívat sekci postava. Nejprve se musíte do systému přihlásit. V sekci postava máte možnost pravidelně si zadávat vybrané tělesné rozměry a hodnoty krevního tlaku. Díky tomu získáte přehled o vývoji vaší postavy. Nejprve si musíte v nastavení zvolit, které rozměry chcete sledovat. Například budu chtít sledovat tělesnou váhu a z obvodových rozměrů obvod hrudníku 1, obvod paže pravé, obvod paže levé a obvod pasu. Jakmile máte vše vybráno, tak si nastavení uložíte. Vaše nastavení si můžete kdykoliv změnit. V podsekci měření se objeví zvolené rozměry, kde již budete zadávat vámi naměřené hodnoty. U každého měření nejprve zvolíte datum a čas a poté naměřené hodnoty. Po uložení se vám budou vaše rozměry ukládat do přehledných tabulek, kde máte také možnost jednotlivé naměřené hodnoty smazat. V podsekci krevní tlak si můžete zadávat naměřené hodnoty krevního tlaku a pulzu. Zde také zadáváte datum a čas měření, poté do příslušných kolonek vyplníte hodnoty systolického tlaku, diastolického tlaku a pulzu. Hodnoty můžete zadávat několikrát denně. Hodnoty se uloží a zobrazí se v tabulce, kde máte také možnost jednotlivě naměřené hodnoty smazat. V sekci Informace naleznete návod na sekci Postava a popis, jak se rozměry měří a jaké měřidla potřebujete. V této lekci je to vše a v příští lekci se seznámíme se sekcí Strava.